televize Public uvádí herní pořad Replay. A na co se můžete těšit? Recenzí dílu je rozhodně Mass Effect 2. Boduje v zahraničí, jak se líbil naší redakci. Pozvali jsme šéfredaktory herních časopisů, kteří si zahráli na prognostiky. Chystá se od Rockstaru, se chystá agent, který těžko říct, jestli vyjde třeba letos. Microsoft se šušká, že už několik let vyvíjí vlastní handheld. Hlavně se mluví teď o Nintendo, který ho určitě dělá a který by měl nabídnout překvapivě výbornou grafiku. A připomeneme si Star Wars pro PC. To vše a mnohem více. Ve čtvrtek v 18 na Publiku.